Zdar lidi, chtěl bych vás přivítat u dnešního nového videa. Bude se jednat o změny na supertestu, takže předem říkám, že tyto změny nejsou konečné a určitě se tyto změny neprojeví ani na test serveru, protože se stále jedná o rebalance vozidla Objekt 268 verze 4. Tady budu čerpat informace z portálu Excalibur, tak odkaz na tento topic, na tuto stránku budete mít v popisku videa. Jedná se o to, že Objekt 268 výrazně přesahuje charakteristiky průměrného i nadprůměrného stíhače tanku na 10. úrovni, jelikož svou pohyblivostí s kombinací s pancířem a takzvanou firepower, což já mám teď, já prostě ten anglický název je na to lepší, kdy přesahuje prostě všechny TDčka ve hře, za mě osobně, teda krom hvězdy a jak panzera, který ho můžou vykantrovat prakticky jednoduše tím, že nabijou gold. S hvězdou trefíte nějaký slabší místo a dáte mu prakticky skoro IKáčko, ale to musíte mít hodně velký štěstí a za jak panzerem ESO nabijete heat a já mám zkušenost s tím, že s heatem toto vozidlo jsem vždycky probil na auto-aim, že zakliknete pravý tlačítko a ten heat projde prostě úplně všude. Teda pokud netrefíte pod nějakým úhlem tenhle ten space armor, který to má na boku. Co se týče nerfu na supertestu, momentálně se ještě nejedná o nějaký real nerf tohoto vozidla, takže bych s tím nepočítal. Jedná se o to, že chtějí stáhnout počet koní u vozidla, chtějí stáhnout maximální rychlost a aim time, což já si myslím, že nebo jako navýšit aim time, což já si myslím, že aim time nebude mít naprosto vliv v gameplay, nebo bude mít minimální vliv v gameplay, protože když už kempíte, tak většinou máte stále doměřeno u těch vozidel. Ale s tímhletím vozidlem, jelikož vyniká hlavně v pancíři, tak všude vždycky najdete, vystřílíte to tam a buď vás budou probíjet, buď budou zkušení, anebo nebudou zkušení a nebudou vás probíjet. Protože většina hráčů s tímto vozidlem se pod mým pojmem mrcasí, když hraje vepředu, že se hejbe zleva doprava, že se lehce naklání, rychle najíždí dopředu dozadu, aby stížilo aim nepřátel a většinou nepřátelé nemají dostatečný skill na to, aby trefovali ty kopule, tu vanu. Takže to vozidlo nacinká hrozný mordy a většinou všechno rozstřílí. Není to tak, že neskušený hráč by s tím zandával nějaký epický bitvy, ale můžeme se osobně kouknout na stránky Wotlife, kde ve statistikách jsou ukázaný průměrný damage a průměrný VNK u daných vozidel, takže si tady dáme Rusko, nebo dáme si 10. týry TDčka, kde to je tady, stíhače tanků. U objektu 268 verze 4 je průměrný damage 2420. Má jej 40 000 hráčů. A což jako 2400, když to porovnáme s ostatními TDčky, tak jak vidíte, tak objekt 268 verze 4, tak průměrný hráč s tím má o 200 větší průměrný damage než třeba hráči u Střeva, u Focha, u starý 263, tak u E3, u ostatních TDček, které jsou považovány za OP, jako je třeba Badger, který má nejslabší průměrný poškození. Takže tady vidíte, že většina hráčů s tímto vozidlem má daleko větší průměrný damage než s jakýmkoliv jiným TDčkem ve hře, což si myslím, že je docela relevantní argument k tomu, že toto vozidlo je overpower, což znamená, že je prostě až moc silný. Že ten balans tam poměrně chybí. Tady máme změny po stránkách pancíře, které za mě naprosto jako nebude to žádná obrovská změna, jako stáhnout 20 mm tady na tom poklopu. Upřímně jsem ani nevěděl, že to tady nějaký weak spot má, protože jsem si ten tank nikdy nestudoval. Já většinou naperu hýta a začnu ho střílet na přední plát, pokud mám TDčko, když mám métko, tak insta pásy do boku a rozstřílet přes pásy. Nebo případně ještě ta vana nebo poklop, ale tohleto místo já jsem osobně ani nevěděl, že by to mělo mít vůbec nějaký hitbox. Tady vidíme, že stáhli 20 mm na poklopu. Budíš, aby hráčům zacpali ústa, tak tady prostě stáhnou
na nejmenších místech stáhnout prostě pancíř. A problém u tohohle vozidla je ten, že když se vám začne mrcosy, tak trefovat ty weak spoty je dost obtížné, jelikož ty weak spoty jsou hodně malé. Což například, když si vezmeme v potaz E3, tak ta se vám mrcosy nemůžete tak pomalej, takže s tím prostě najdete a musíte se spolehnout na to, že vás něco neprostřelí. S tím letím někam najdete a za prvý se můžete spolehnout, že vás nic neprostřelí a za třetí, když se tady jim tam budete mrcosy, tak oni vás prostě do těch poklopů trefovat nebudou, pokud nebudou nějak zkušenější. Takže jako za mě změna na super testu, minimální nerf tohoto vozidla za mě, já si myslím, že je docela nepodstatný změny, no. Protože tyhle ty změny, které tady momentálně píšou ze super testu, tak za mě to vozidlo nevybalancují dostatečně na to, aby se dostalo na úroveň průměrného desítkového TDčka, nebo aby, klidně, aby bylo nadprůměrný, ale ne, aby to byla takováhle přestřelená prasárna. No nic, každopádně tohle to bude pro tohle video ode mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak můžete zanechat like, případně nějaký odběr. Já budu vás tady bejtit, jak už to mě bývá zvykem. A případně se k tomu to můžete vyjádřit v komentářích, rád si vaše komenty přečtu. Takže za mě si myslím, že asi všechno. Takže uvidíme se na bojišti. Majte se, čus.